Čau, tady Martin a dneska pro tebe mám Devil's Rejects alias Vyvrženci z pekla. Spaldingův párek na tričku mě přece jen přesvědčil. Řekl jsem si, že zombie sérii přece jen udělám celou a že stejně jako Doom tisíce mrtvol si shrneme i Vyvržence z pekla. Myslím si, že to není zas tak dlouho, co jsme právě na House of Thousand Corpses koukali. Určitě si děj filmu i shrnutí pamatuješ, jako by to bylo včera. A tudíž by tě možná mohlo překvapit, že tady v tomhle filmu bude rodinka Fireflyů taková trošku jiná. První díl tomu nastavil takovej, nechci říct vyloženě goofy, ale takovej nadsázkovej vibe, že pro diváka zábavná povaha a zajímavý vizuál postav byl nadřazený jejich realističnosti. Nejsnáz svou myšlenku vyjádřím příkladem červenookýho Albina Otise, nebo s animovanou lebkou na svetru chodícím tajným, který jak pes žere vločky Agatha Crispies a má tričko kure levnej halloweenský kostým. Chápeš, tyhle jakože funny momenty v tomhle druhém pokračování vůbec nejsou a namísto toho se film nese takovou surovější, syrovější a realističtější cestou, kde nám pokládá otázku, jak by to vypadalo, kdyby takovýhle lidi schopní páchat takovýhle věci opravdu existovali v našem světě, respektive ve světě v roce 2005 a jaký vliv by jejich jednání a jejich činy měly na jejich budoucnost. Nejlíp bych to nastínil tak, že první díl sloužil Roboj zombímu jako takový základní kámen pro představení postav Spaldinga, Otise a Romany a až s tímhle filmem pochopil, jakým směrem se s nimi chce vydat. Pro nás to tak znamená, že si z prvního dílu vzal opravdu jen to nejlepší a že spíš než na otravný, invertovaný záběry přišel konečně čas se víc soustředit na gore, krev, brutalitu a všechno to, co v těchto filmech máme nejradši. Myslím si, že k tomu intru už není potřeba zmiňovat nic dalšího a že nám nic nebrání se rovnou přesunout k Otisovi, k Romaně, ke Spaldingovi, k rodině Fireflyů a hlavně ke shrnutí. Film začíná tam, kde poslední díl skončil, a sice vraždou několika unesených rozleskávaček, vraždou naší party a hlavně vraždou Krise s Robertem. My víme, že oba policajti svůj postup konzultovali se šerifem, ten věděl, kam je namířeno, a tudíž nás nějak nepřekvapí, že můžeme skrze nějakou mrtvolu v lese, akorát ukrývajícího tajného, sledovat několik těchto policejních aut, se přibližovat k Fireflyovic rezidenci a rozmístit se před barákem. Trochu se nám tady změnil i šerif, který se jmenuje Quincy Wydell a je to bratr jistýho policajta jménem Robert Wydell. To znamená přesně to, co si myslíš. Šerif je Robertův bratr a celá tahle akce je pro něj dost osobní, čili nestrácí čas, rovnou do megafonu oznámí, že jsou obklíčeni, čímž probudí všechny Firefly, včetně s nějakou mrtvolou spícího, už ne Albina Otise, a nakáže jim, ať se vzdají. Podle Fireflyovic rychlý reakce na toho, co má Hugo na sobě, to ale spíš vypadá, že se nechtějí vzdát a že budou bojovat až do úplného konce. Načeš je šerif a jeho jednotka nucen reagovat palbou. Všichni můžeme být svědky tyhle přestřelky, kterou Fireflyové překvapivě vyhrajou 1-0. Šerif je tak nucen zvolit jednou strategii a reaguje dýmovnicí slzního plynu, která jim na rodinku umožní trochu víc zatlačit a dostat se až do domu. Nevím teda, jestli to byl úplně dobrý tah, jelikož tím dostal jak sebe, tak i svoji jednotku tváří v tvář obrněnýmu dětkoj Hugoj, který pro zbytek své rodiny zahájí krycí palbu, což mu sice připíše na účet několik hitů, ale což ho taky stojí život. Mamča Fireflyová nedokáže Huga opustit a rozhodne se zůstat s ním, zatímco Otis s Romanou zamíří dolů do sklepa, do tajného unikového východu, který jim umožní se dostat kanálem pryč a pokračovat po své cestě dál. Mamča Firefly už takovou kliku neměla a její nešťastné rozhodnutí ji vydalo vstříc šerifu Wydellovi, což je furt daleko lepší osud, než který čeká na smolnou servírku Abby, která si po cestě do práce všimne na silnici ležící Romany. Ochotně si ji vydá na pomoc zjistit, co se stalo, za což si od Romaniného bratra Otise vyslouží podnutí do zad a ukradení jejího auta. Nevědomky tak těmhle dvěma sadistickým za vraždu víc jak 70 lidí s odpovědným vrahům poskytla možnost útěku a dal jim příležitost se rychleji dostat k telefonu a varovat svého dalšího komplice kapitána Spaldinga, že spadla klec, že na ně přišli policajti a že jsou na útěku. Všichni z nich moc dobře vidí, že po Spaldingovi půjdou stejně jako po nich, jelikož má na zmíněných vraždách stejný, měli ještě větší podíl než oni, a tak se všichni společně dohodnou, že se sejdou v jednom konkrétním motelu,
který mají pro případ takovýhle události vytipovaný. Pro Spaldinga to tak znamená opustit tenhle věstinej život, který mu jeho sláva umožnila žít, a vydat se za svojí dcerou Romanou, která spolu s jeho nevlastním synem Otisem akorát dorazila do cíle, do zmíněného hotelu, kde Spalding nikde. Oba už začnou přemýšlet nad nejhorším, že ho dostali policajti, a ani nenapadne, že by mohl být Fivehead Spalding o krok napřed a zdržet se za voláním svýmu dalšímu známému, nějakým způsobem pokrevnímu bratroj Charliemu, který se živí jako pasák a nedaleko od nich v jednom městě provozuje svůj bordel, ve kterém Spalding doufá, že je Charlie ukryje. Z jejich konverzace a klaunové reakce jen těžko usoudit, jak to dopadlo. A tak se pro změnu radši vrátíme k Romaně s Otisem, kteří svůj hotel sdílejí s několika dalšími ubytovanými, a sice jednou pětičlennou kapelou. Konkrétně Glory, Adamem, Wendy a Royem s Jerrym, kteří se akorát rozhodli projít. Jerry, že si skočí na benzínku pro nějaký hovězí jerky, a Roy, že si dojde do automatu na led. Pro led. Chudák si ani neuvědomuje, jak nešťastný rozhodnutí to bylo, kvůli kterému narazí na zpočátku hodně flirtující Romanu, z čehož se vyklube, už ne tak moc flirtující, zbraní ozbrojený Otis. Pod pohrůžkou nabitý zbraně Jeron dovede i ke zbytku kapely, kde ozbrojení Fireflyové okamžitě přeberou kontrolu nad situací, včetně stále se sprchující Wendy, a aby toho nebylo málo, tak spolu s příchodem Jerryho z benzínky si jim rozhodnou ukázat, jak vážně to s nima myslej, a poté co Romana stejným flirtujícím způsobem dostane dovnitř do pokoje, ho před nimi ukázkově zastřelej. To je tak pro všechny jasná zpráva, že nejednají jen s obyčejnými zloději, co je přišli okrást, ale naopak s těma nejsadističtějšíma s***čima široko daleko, kteří se rozhodli strávit čekání na Spaldinga jejich trápením. To jim dej nejevo tak, že si Otis před sebe zavolá Royovu manželku Glory, kterou po vzoru Paula s Petrem nejdřív donutí se svíknout, a pak ji na rozdíl od těhle dvou cípáčků začne velmi, velmi obtěžovat. To zajde až tak daleko, že jí donutí ho políbit a říct mu několik lichotivých slov, jako třeba a už jí začíná pomalu tlačit dolů na kolena, zatímco furt sleduje výraz na Royově tváři a nepřestává se tím bavit. Naštěstí pro Glory to ale tak daleko nezajde. Otisovi tohle pro pobavení stačilo a na místo trápení celé skupiny se rozhodne kapelu rozdělit a pobere oba kluky, jak Roye, tak i Adama, že si společně udělají menší výlet. A musím dodat, že po skouknutí téhle scény bych si troufal říct, že jí chování na to, co dělají nebohýmu Royovi a kapele Banjo a Sullivan, v tobě vůči hlavním postavám vyvolává porovnatelně stejnou nenávist, jakou se povedlo vyvolat filmu Funny Games a těmhle dvěma ulízlým chcípákům. Jedinou útěchou pro nás může být dopadení jich zvrácený mámy, ze který se snaží šerif Quincy Weidel získat nějaký informace, jenže jediný, čeho tím dosáhne, je to, že musí poslouchat mamči vyprávění o tom, jak příjemný pro ní bylo prohnat Robertoj kulku hlavou. To jsou samozřejmě slova, který ho dost naštvou, a kvůli kterým by bez svých kolegů nejspíš udělal něco, co už by nešlo vzít zpátky. Mamča Firefly má tak štěstí, že se dožije dalšího dne, což si nejsem jistý, stali se dá říct i Oreoj s Adamem, který Otis pod stále stejnou pohrůžkou zavede na jedno opuštěné místo, kde kdysi údajně zakopal několik zbraní a potřebuje jejich pomoc je zase vykopat. Roy s Adamem zas ale nejsou úplně vymaštěný, dochází jim, že to bez jediný lopaty asi nebude ten důvod, proč je sem zavádí, a tak při jedineční příležitosti, kterou dvojka dostane, se Adam ozbrojí kusem klacku a pleskne Otise do hlavy. Zpomalený Roy tak má šanci skočit po zbraní a z téhle situace je vykoupit, jenže je zpomalený až moc, a poté co si Otis za pomoci svého nože poradí s Adamem, tak skočí i po něm, přepere ho a dalo by se říct, že za jeho pomoci trefí Adama do krku. Tím tak zas projednou znovu přebral kontrolu nad situací a nyní mu nic nebrání říct oběma týpkům několik posměšných slov. Plus ještě... I am the devil. Načež Adamovým klackem rozkaší Royovi hlavu úplně na s***ky. A Adama? No, pro Adama má za jeho vzdor připravenýho něco trošku jinýho. Co jinýho? Ptáš se? Netuvidíš, protože se přesouváme za holkama zpátky do motelu, kde je na záchod potřebující Wendy donucena k tomu Glory několikrát praštit, aby se takový privilegium mohla zasloužit. Nakonec se opravdu zaslouží a jí umožněno odejít do koupelny, kde se zamkne a začne okamžitě hledat cestu útěku. To je něco, co musí Romana zpoza pokoje nějak zastavit, přičemž poleví jí ostražitost a nechá svoji pistoli za sebou.
Glorie má tak jedinečnou šanci vyrovnat účty za svýho manžela. Jenže když by chtěla do Romany zasejt nějaký olovo, tak si nechá naopak do sebe zasejt trochu ocele. Nebuď malá na Glorii příliš přísný, jelikož i kdyby vystřelila včas, když měla možnost, tak by to bylo stejně bez efektu, jelikož Romany zásobník byl celou dobu prázdnej. Naopak by se až dalo říct, že si tímhle pokusem holky uškodili. Wendy bylo řečeno, že může vylíst ven. Což není tak úplně pravda a tváří v tvář novým skutečnostem i nezbyde, než se pokusit zdrhnout hlavními dveřmi. Je pravda, že nějaký ten kus cesty uteče a že na někoho dokonce i narazí, jenže ten někdo je Spalding, který hned zase nokne. To jí tak dostává do ještě o něco horší situace, než ve který byla před chvílí, jelikož nejenže nyní proti ďáblovým vyvrhlům sama, ale mimo to akorát vtrhne do pokoje i kožená tvář Otis, který se patřičně redneckým způsobem pozdraví s tátou a nechá se od něj informovat o ubytku, který jim zařídil a o tom, že by bylo na místě vyrazit. Otis a Romana se tak s Wendy rozloučejí takovým hodně typickým fireflyovským způsobem, který nás přenáší do dalšího dne, kdy můžeme vidět tuhle pokojskou a akorát klepat na jeden včera buknutý pokoj. Poté co si nikdo neozývá, se pozve dovnitř, kde si nejprve všimne tohodle bordelu, poté si v koupelně všimne tohodle teprve bordelu a nakonec si všimne i stále živý Wendy, která na ní takhle nešťastně dopadne. Objekt smrti vystrašený holky můžeme vidět vystartovat z pokoje, jak kdyby měl vybouchnout. Wendy obzvlášť, jelikož ta se nejenže nezastaví, ona si ani nesundá Adamu v obličej a společně s ním doběhne až na cestu, kde jí, jak jinak, nejsrazí kamion. Díky tomu se tak na další místo činu už aspoň může dostat i šerif Weidel, který stále prahne po pomstě a dělá všechno proto, aby vrahy svýho bratra dopadl. Proto je pro něj teprve nepříjemný, když se mu v případu nedaří nikam dostat, když se nemůže chytit žádný stopy a když nemá nikoho, kdo by mu pomohl. Ze samý zoufalosti se rozhodne vrátit zpátky na Faro Flyovic Ranch. Doufaj, že najde nějaký zapomenutý důkaz, který by mu poradil, kde hledat a jak začít, jenže namísto něj najde něco trošku jiného, a sice svýho bratra Roberta. Ten mu řekne, že je tady, na tomhle prokletém místě uvězněný, dokud nenajde klid, který nemůže najít, protože jsou Fireflyové stále naživu. I want these motherfuckers dead. To se sice ukáže, že byl jen šerifův sen, ale vliv to na ní mělo opravdovej. Pochopí, že bohumilná cesta spravedlivýho policajta na tyhle tři sráče fungovat nebude a po svém rozhovoru s Robertem se rozhodne trochu vyrovnat účty, jelikož ho následně na to můžeme vidět. Za prvý zvednout telefon a zavolat dvěma žoldákům, takzvaný prokletý dvojce, který informuje o jeho situaci, předá jim nutné informace, co ví, a domluví se s nima na ceně, za kterou mu s jeho problémem pomůžou. Poté za druhý se míří dolů do vazebního sklepa, kde řekne strážnímu, ať se vezme zbytek nevolno, načež dojde k mamče Firefly, zvedne ji nahoru a bodne nožem do břicha. Tím tak stvrdil své rozhodnutí, teď už není cesty zpátky, je na stejné straně jako Fireflyové, pravidla hry jsou vyrovnaný a přichází čas hrát. V rámci toho zajede za svýma nájemnýma žoldákama, jestli se jim s informací, co jim dal, povedlo něco zjistit. No a to víš jo, povedlo, takovým undergroundovým způsobem se jim skrz několik dealerů drog povedlo přijít na to, že jistý kapitán Spalding má ještě bratra, jistýho Charlieho, který provozuje nedaleko odsud jistý bordel. To jsou pro šerefa Quincyho velmi cenné informace, na který by bez samozvaný prokletý dvojky nejspíš nikdy nepřišel. Nyní má tak proti dalším samozvaným ďáblovým vrhelům výhodu překvapení a v týmu s těmahle dvěma redneck hitmanama může přemýšlet nad dalším postupem. Než by ale stihl šerif něco vymyslet, tak se my přesouváme do večera k další trojce, která akorát dorazila do cíle, do Charlieho zařízení, kde k jejich překvapení neuvítá tak s otevřenou náručí, jak čekali. Namísto toho na ní nemíří zbraň, už to vypadá, že by každou chvíli vystřelil, až nakonec prásk. Nic se nestane, celý tohle byl nějaký redneckářský prank. Charlie se pozdraví s bráchou, pozdraví se s neteří, se synovcem a jak jedna rodina odcházejí dovnitř slavit, bavit se a tak podobně. Veselice trvá celou noc, až jako vždycky vyvstane ráno a Charlie se spolu se svou pravou rukou rozhodne zajet do místního buranského koopu pro několik slepic. Tam od sympatiáka koupí dvě slepice, připravený je odvíst bráchoj Spaldingoj a jen z nich připraví svý slavný nugetky, jenže než by se mu to povedlo, tak ho zastaví šerif, že by si s ním potřeboval trochu promluvit.
My víme, že zákon pro ní už nic neznamená a na Fera mu prostě řekne, že buď jim pomůže a vede jim Spaldinga s celou jeho partou, nebo ho tady na místě zabije. No tak přece by Charlie nevydal vlastního bratra s jeho rodinou. Obzvlášť potom, co spolu všechno zažili a potom, jak jsme mohli vidět, že se k sobě mají, ne? No těžko říct, ale další večer můžeme vidět, jak se všichni zase baví, jak si Otis užívá s jednou Charlieho holkou, jak se majitel podniku baví a směje se se svým bratrem, jak se Romana užívá horkou vanu a nechává se obsluhovat Candy další Charlieho holkou, která... OK, tak čistka už asi začala. Charlie si přece jen vybral a naší prokletý dvojce nic nebrání. Nyní přebrat kontrolu, ukázat Fireflyu, jaký to je stát na druhé straně hlavně, jaký to je čelit někomu, kdo se směje tvýmu utrpení a jaký to je čelit někomu, kdo se s tebou vůbec ne***e a prohodí tě v oknem, jak pytel hoven. Stejný nežádoucí překvapení a vykulený pohled čeká každou chvíli i na Spaldinga, který si všimne, že ty kroky, co slyšel, nejsou Charlieho, ale šerifa, který mu rovnou provrtá koleno jednou kulkou a dovede ho za ostatníma ven, kde Otis akorát dostává poctivou, slušnou redneck nakládačku. Prokletá dvojka Quincy mu pomůže naložit ďáblovi vyvrhele do jeho policejní dodávky, čímž končí jak jejich úkol, tak jejich dohoda, kluci mají splněno a nyní neexistuje nic, co by šerifovi překazilo jeho plán, je všechny tři odvíst na jedno jim už povědomý místo, kde je všechny tři dobitý přivážek židly a kde se s nima může gigačet udělat absolutně cokoliv, co mu fantazie dovolí. V první řadě jeho pomstychtivá mysl vymyslí to, že Otisoj přibije na hrudník fotky těch, kterým nejvíc ublížil, jako třeba týhle roztleskávačce, který vyříz jazyk a pak ji umlátil, zatímco byla celý měsíc přivázaná k jeho posteli. Romaně udělá to samý, Spaldinga trochu potrápí elektrickým taserem, kterým do něj zasadí i několik poctivých šlech, nači se opět přesune k Otisovi, který mu do jeho rukou, po vzoru takového jednoho týpka jménem Ježíš Kristus, zatluče dva hřebíky. Bohužel pro nás je tohle už všechno, co šerifoj, jeho nedostatečně zvrácená fantazie, zvládla vymyslet, jelikož poté ho můžeme vidět Romču osvobodit a říct jí, ať se dá na útěk, čímž jí dá menší náskok, který stráví tím, že po místnosti rozleje všude možně benzín a pak ji zapálí. Jakmile to má, tak se může vydat i po prchající blondýně Romče, kterou uvede do stejné situace, do jaký ona uvedla Catherine a ozbrojený sekerou jí pronásleduje. Naše blondýna využila toho malého náskoku, který měla, aby se schovala ve stodole, kdy dřív než šerif překvapivě najde Charlie, který mu se jeho rodiny zželelo a na poslední chvíli změnil názor. Svou neteř se snaží odvíst do bezpečí do svého auta, kde mu jeho nedomyšlený plán přikazí Quincy jedním zasazením sekery do hrudníku a následně na to druhým zasazením sekery do hlavy. Tím se mu tak povedlo přiblížit k Romaně, která se zas projednou pokouší utíct pryč. Akorát teď se moc daleko nedostane, jelikož jí šerif provrtá kulku lejtkem. Při cestě k jí indisponovaný maličkosti se ozbrojí nějakým postrojem či střapcem, kterým jí po několika šlapácích na tu provrtanou nohu začne šlehat a bičovat, až si řekne, že by to stačilo a začne prostě jenom jednoduše škrtit. Romanin život by šerifovýma rukama už každou chvíli vyhás. Kdyby se na místě akorát neobjevil Tajny, který šerifa chytne, zvedne ho, jak kdyby byl papírovej a svýma prackama mu zláme vás. Tím je tak pomsta u konce. Firefly se nepovedlo dostat ani jednoho, jelikož i přesto, že se oheň už rozšířil na značnou část pokoje a Spaldingo s Otisem by každou chvíli začala slejzat kůže, tak i přesto se je povede zachránit. Tajný Otis se osvobodí od jeho hřebíků, Spaldinga odváží z Jolana a oba je vyvede ven, naloží do Charlieho Cadillacu a sleduje, jak odjíždí pryč, zatímco on sám z nějakého důvodu nejenže zůstane, ale dokonce se vrátí zpátky do toho hořícího domu, který, jak můžeme vidět, vybouchne. Takže Tajný je mrtvej? Nevím, kámo, popravdě to moc nechápu. Možná ho očaroval oheň, který mu kdysi v první řadě způsobil jeho zranění. Fakt nevím. Naštěstí to není až tak podstatný. Podstatný jenom to, že naši trojka, ďáblové vevrhelové, opět přežili a opět je můžeme vidět si brouzdit opuštěný texaský silnice v Charlieho Cabrio Cadillacu a mít namířeno za lepším životem. I když zas tak úplně vlastně ne,
najednou Otise, něco při mě zastavit uprostřed cesty? Něco, o čem se ukáže, že je tenhle obrovský policejní zátaras plný ozbrojených policajtů. Otis probudí ostatní, ať se sami můžou seznámit se situací, do které se dostali. A vzdát se? To ví, že ne, ani náhodou. Otis všem podá zbraně a šlápne na plyn vstříc jejich zátarasu, kde se tentokrát Fireflyu nepovede zasadit ani jeden zásah. A naopak oni jich od pozuby ozbrojených policajtů koupí několik. Tahle montáž průstřelů si troufám říct, že by měla značit jejich smrt, takže jak je možný, že existuje ještě třetí díl a poslední pokračování? To je, kámo, velmi dobrá otázka, na kterou sám ještě neznám odpověď a kterou si zodpovíme zas až příští týden posledním dílem série s názvem 3 z pekla. Tak jako tak, je ale tahle montáž poslední scénou filmu a mě už zbývá říct jen... The End. Tak, a to byl film Vyvrženci z pekla. A já musím říct, že jsem v porovnání s prvním dílem naprosto nadšenej. Líbily se mi všechny změny, které zombie s postavama proved, líbilo se mi, že dal Otisovi nádech opravdovýho člověka, líbilo se mi, že Romanu změnil z otravný upištěný holky na jen obyčejnou upištěnou holku, líbilo se mi, že kapitán Spaulding zůstal stejný. Zkrátka Fireflyům bych, kromě těch podezřele bílých zubů, nemohl vytknout vůbec nic. Stejně tak bych rád vychválil a vyzvedl postavu šerifa, strážce zákona, který se snaží hrát podle pravidel a dělat věci tak, jak se mají, dokud nepochopí, že je pro vítězství nutný spadnout na úroveň lidí, proti kterým se snažíš hrát, trochu vyrovnat skóre a za pomoci žoldáku ze stejného soudku, vychovaný stejným prostředím, na ně upíct pást. Nejznámější Mexičan na světě, Danny Trejo, se na takovou roli hodil jak prdel na hrnec a jeho umaštěnej, 120-kilovej, dvoumetrovej, profi wrestler kolega tomu celému plánu a záplece jen dodal třešničku na dortu. Líbil se mi i průběh k tomu konci, kde šerif dostal prostor se na vrazích svýho bráchy vyřádit a dal jim docela slušně zabrat, ale popravdě jsem doufal, že tam toho bude trochu víc. Jako jak říkám, dal jim slušně zabrat a protáh je pěkným, fakt bolestivým bahnem, ale i přesto bych tam rád viděl ještě něco. Něco permanentnějšího, co by za všechny ty zvěrstva, co provedli, patřilo spíš. Úplný konec pak byl takovej, že kdybych věděl, že má film jen dva díly, tak řeknu, že je to pecka a že je to patřičný ukončení filmu za doprovodu dobrýho soundtracku, ale s tím, že vím, že ten film má tři díly a s tím, že si nejsem jistý, jak má v plánu z tohohle dost definitivního konce vybruslit, jsem z toho takovej na vážkách. Popravdě jediný, co bych tomuhle filmu chtěl vytknout, je to, že se mi nelíbilo, jak snadně šerif a žoldáci odhalili jejich polohu a v podstatě bez žádného důkazu šli na jistotu za Charliem, jakože já vím, že u tebe jsou, pomož mi na ně připravit pást, nebo tě zabiju. Nelíbilo se mi, že tohle všechno zjistili, víceméně jen z jednoho offscreen telefonního hovoru a doufal jsem v něco trochu hlubšího. Každopádně film ti i tak, se svou 110-minutovou stopáží uteče jak nic. Skoro žádná scéna ve filmu není zbytečná, nic není navíc. A i přesto, že tě bude Romana s Otisem fakt neskutečně s**t, tak seš ve finále rád za to, že tam tahle scéna byla, jelikož bez ní by ten konec, a to zadosti učinění, co z toho máš mít, nemělo takovou váhu. Je pravda, že zas na takovej level zadosti učinění, jako se nám dostalo v Get Out, bych to úplně nedával, ale rozhodně je to tam někde nahoře, v těch vyšších číslech. Mně se film Vyvrženci z pekla teda líbil dost, velmi pěkně mi to překvapilo a jsem rád, že jsem se v té sérii rozhodl pokračovat. Jsem opravdu zvědavý, co nám naservíruje třetí díl a moc se těším. Nicméně do té doby druhýmu pokračování zombieho série dávám poctivých a zasloužených 83%. No a to už je ode mě pro dnešek vše. Nezapomeň vydat do komentářů vědět, co si o filmu myslíš ty a my se slyšíme zase někde příště, zase u něčeho dalšího. Do té doby buďte dobrý lidi, já jsem Martin a čau!